Jsem mrtvej, tohle mi nevyšlo! Po hydraulice. Zdravíčko lidi, tady se tady, dneska nebo se tady a vítám z vašeho videa, dneska hrajeme Jurský svět mobile. Blíží se premiéra třetího Jurského světa a napadlo mě, že bychom si tuhle tu hru mohli zahrát. Tak, vítejte v bojové aréně. Dialogy přeskáčeme, hru vysvětlím sám. O čem tato hra je? Jedná se tedy o hru, ve které budujete vlastní Jurský svět, kam skladňujete svoje dinosaury, který následně levlíte a potom je posíláte do bojových arén, kde bojují proti umělé inteligenci a nebo dalším hráčům. Tak fajn, jsme tady v aréně, máme tady Triceratopse vs. Mayungosaurus a zasadíme tady první útok. Bom! Moc jsme toho teda neubrali. Každopádně mu přišel další bot a teď jde do nás. Tak, tohle byla pěkná facka. Opět Owen. To nejdobrý, nemůžeme si dovolit další hit. Ale máme dva akční body. Obrana, útok. Tak, uvidíme, kolik mu ubereme teď. Bum. Tak, jenom se přišel další bodík a snad tohle tady přežijeme. Dobře, povedlo se. Tak, teďka máme tři. Ovraj to stačí, analyzovali jsme data. Co, vrátíme se později? Sakra, že Owen je ty tak přecitlivělej. Toho bychom sejmuli. Tak fajn. Dobře. Trénink nám pomůže v aréně. A první naštívíme dinosaura. Tak fajn. Takže jsme tady na ostrově, máme tady zatím jenom jeden výběh, Triceratopse. A vstoupíme tady dovnitř. Tak, krmením zvýšíme jeho statistiky. Takže level up, máme level 10 a dáme evolve, čímž ty dva dinosaury spojíme. Jsem šéf genetiky, doktor Wu. Čau, doktore Wu. Slyšel jsem, že hledáš modifikaci. Můžu ti pomoct s tím. Dobře. Dobře, chápeme. V podstatě tyhle ty dinosaury potom můžeme skřížit. Speed up. A jakmile se skříží, tak máme prostě jednoho silnějšího dinosaura, kterého můžeme následně levit. A tohle můžeme dělat až do levelu 40. A potom můžeme vytvářet dokonce i vlastní hybridy. Tak. Tak přeskočím. A teďka už se můžeme vrátit do arény a Triceratopse už nemůžeme naštívit? Nemůžeme, já bych ho ještě vylevil, jako jídlo máme. Tak fajn, takže dáme boj. A jsme zpátky v aréně. Čas na odvetu. Boj. Vrátil se pro víc, ha? OK. Tentokrát ti sejmu. Tak, dáme si nějaký bod do druhého kola. Player 2 má taky bonus a nejsilnější úder. A hezky nám ubral. To není dobrý. Tak. Akční body, zasadíme všechny tři. A teďka už půjde k zemi. Bum. Nádhera. A myslím, že i v reálném životě by měl Triceratops reálně větší šanci nad tím Mayungosaurem. No a jestli to bylo docela jednoduchý. Jaké překvapení. Můžeš naučit... Blablabla, to bylo to překvapit, nebudu. To překvapit, nebudu. A odemkl jsem nový dinosaurus, Mayungosaurus. Dáme continue, dáme hatch, speed up 3, collect. A máme ho tady. Tak, place. Teďka si můžeme vybrat, kam umístíme. Dobře, tak si ho nemůžeme vybrat. Musíme ho umístit prostě na místo, kde je to předem určený. A mám XPčka navíc. To, jak se jmenovala tahleta? Claire Deering, Claire Deering.
Ty vole, já se musím na ten jurský svět znovu podívat, já jsem úplně zapomenul ty jména. No nic, nicméně máme tady od ní první úkol. Nazbírej jídlo. Takže aktivujeme, dáme collect food. A mission complete. Collect. Tak fajn. Další levely. A máme level up. A domkne se nám nový předměty. Věž, nějaká dekorace, move expansion a battle stage 2. Tak, odemřeme si balíček. Jídlo, DNA, dolary a nový letec. Tropeognatus, ty vole, řekněte to rychle několikrát za sebou. Tropeognatus is now available in the market, let's go and check it out. Tak fajn. Tak ho čekneme, dáme, ať se vylíhne, speed up, collect. A jo, máme tady prvního letce. Proč se nemůžu vybírat ty pozice, kam uložím? To je jedno. Tak uložím sem, potom se přemístíme, kam budeme chtít. Hodně štěstí, dobře. Máme tady nějaký balíky navíc, tak si je vyzveneme. Jinak, spousta lidí zná hru Jurského světa především z počítačové verze, která je mimochodem fantastická. A no, na tu mobilní verzi se zapomíná. Vlastně jenom není to úplně to stejný. Ta počítačová verze je daleko rozmanitější, je ohromná, máte tam daleko více dinosaurů, máte tam daleko lepší zobrazení těch výběhů, že se můžete podívat přímo dovnitř. Ti dinosauři vám můžou utéct. A je to daleko větší sranda, tohle je prostě berte jako takovou light verzi. Nicméně, I'm up to another image. What did you say? Alright, tak jdeme na Battle Stage 2. Fight. Tak. Máme tady k dispozici až 3 dinosaury, napravo máme nepřítele. Takže si je vybereme. Bum. Dáme start. Tohoto bude velice snadný, Ankva, je mi skoro líto. To můžeme rovnou utočit, není potřeba nic čekat. Bum. Půlka životu za kluku prdeli. A myslíš, že nás vypne? To by asi neměl. Tím jiný den. Víte co, dáme nějaký body navíc. Klně ať nás vyřídí, ať vyřídí toho trajka. A použijeme potom jiného dinosaura. A nevyužil toho, to je smůla. Takže dáme replace na Majongasaura. A zasadíme plný útok. Tak a to vyřídí. Jak to ustal, ty vole? No tak to je hezký, to je hezký. Je odolnější, než jsem čekal. Ono vyřídí. No tak to jsem nečekal. Tak, teďka už půjde k zemi. To už nepřežije. Bum! Nice. Vítězství. Mimochodem, žádný ze zvířat nemůže umřít, jenom je to omračí. Nebojte dětičky, žádný zvířatko tady neumře, žádný dinosaurus neskončí v gulaši. Každopádně tohle je docela nudný, chtěl by to možná malinko upgradenout. Tak, tohle je lepší. Dámy a pánové, vítám vás v mém jurském světě. Vstupné 2000 a jedna koruna na osobu. Můžete si zde projít spoustu paraních atrakcí, jako je horská draha, motokáry, kolotoče, máme tady různé vyhlídky. Můžete si zde projít i mezi masožravci, kde se můžete prohlížet i spoustu nádherných soch, gejzíry, ohnišť. Tíkem gigizurům se moc nepřibližujte. Pokud vás omrzí masožravci, můžete vstoupit i do vašeho pavilonu s letci, kde se dokonce můžete ubytovat a mít na ně krásný výhled. Samozřejmě i tady máme motokáry, pouťové dráhy, kolotoče a tomuhle se raději nepřibližujte, tohle je trošku větší sousto. Samozřejmě všechno je to napájeno čistou energií, zde máme solární elektrárny, takže jsme dokonce ekologičtí, ano, tyhle ty solární elektrárny utáhnou úplně všechno, co je tady. Ty uhelné fabriky nikomu nebudeme ukazovat. A pokud by vás omrzeli masožravci letci, tak si můžete prohlídnout dokonce i bíložravce. Máme tady obrovské sauropody, já jsem průvodce na hovno. Dobře, takže si to projdeme jednoduše. Máme tady výběhy, máme tady atrakce, máme tady různé dekorace a všechny ty atrakce a dekorace přidávají XPčka tím výběhům a výběhy mají výdělky podle toho, jaký tam máte dinosaury. Dobře, pozbírám si tady odměny a ukážu vám nějaké zajímavé tvorečky, které tady mám. Třeba, jak jsem mluvil o těch hybridech, že prostě skřížením
dvou odlišných dinosaurů dostanete prostě jednoho macka, tak skřížením Majungasaura a Trajka dostanete tohodle krasavce. Alakva... Nebo počkej, ne? Ne, to je blbost, ten vznikne jinak. Jo, tak jsem debil, ten hybrid vznikne skřížením Majungasaura a Alangui. OK. Tenhle ten výběh, ten vydělává hodně málo, nicméně... Tohle proč vydělává takhle málo? Kdo by nechtěl vidět takovouhle potvoru? Kdo by nechtěl vidět takovouhle potvoru? Takovouhle bestii zuřivou. OK, tohle je fakt zajímavý dinosaurus, ale jsem rád, že ho tady mám. To je v podstatě boss. Dobře, podíváme se ještě na ty raptory. Tady máme známou čtyřku, Charlie, Echo, Delta, Blue. A zase každý z těch raptorů má jiný účinek. Má to samostatný bojový mod, že v podstatě vyberete si základu ty dinosaury. A tahle ta čtyřka tam vlastně slouží jako taková asistence, že prostě si ji zvolíte. A no, každý dinosaurus prostě dělá něco jiného, že vám přidají třeba nějaký životy navíc, další okola, nějaký silnější úder, že prostě lépe ustojíte ránu a tak podobně. Dobře, jdeme zpátky. Máme tady mise, takže si vyzvedneme. The daily mission can now be found in the season pass section. Fantasticky, takže i tady máme season pass. Dobře, takže si vyzvedneme naši odměnu. Co se týče našeho bosse, tak tady probíhá challenge. OK, do toho se možná pustíme za chvilku. Mise od té doktorky. Mějí 15 dinosaurů na level 40. Zatím máme jenom 14 z 15. Tyhle, které bychom mohli vylevelovat? Tady má k tomu asi nejblíž, ale... No. Měli bychom to něco zakoupit. Dobře, podíváme se ještě do marketu. Máme tady dinosaury, jejich cena se odvíjí podle toho, jak moc jsou vzácní a silní. Dále tady máme stavby, zde se odvíjí cena podle toho, jaký mají výdělky a přínos pro okolní výběhy. A máme tady ukázanou šipku, abychom si vyzvedli Season Pass, tak se na to podíváme. A máme tady nějaký dárek na začátek, Season Rewards. Jo, je to klasický Season Pass. Takže dáme claim, máme nějaký coiny navíc a máme tady možnost při zakoupení season passu dostat i nějaké exotické letce. OK, nebudu to investovat. Dobře, když se jdeme tady dolů, tak tady máme třeba i bosse, na to teďka utočit nebudeme, to je trošku větší sousto. A spíše se pojďme podívat na nějaký základní souboje. Oni těch soubojů máme tady eventy. Máme tady boss event, máme tady PvPčko a máme tady potom VIP boje. Tak do čeho se pustíme? Můžeme zkusit třeba tohleto. Nicméně doufám, že to pro nás nebude zase tak velký sousto. A jak tak koukám, tak to pro nás bude velký sousto. Protože my bychom museli zvládnout 4 boje za sebou. Do 22 hodin. OK, to bych chtěl něco jednoduššího. Můžeme zkusit třeba tohleto. Tady ten assault. A tady, jo, jak sami vidíte, tak tady máme dokonce i nějaké ikony navíc. A to právě dělají ti raptoři. Abych se přiznal, nikdy jsem s těmi raptory nebojoval, takže to bude bída. Ty vole, co na ně vzít? A tady mám jako pár premiových dinosaurů, ale to asi neustojí. To neustojí, ty vole. To je jedno, je to docela velký sousto, ale chci vám ukázat ten bojový systém. Tak a tady máme možnost teďka přiřadit speciální ability. Sami vidíte, Toxin, Survival, Touch Skin, Alpha, Nafty a... To potom můžete získávat tedy ze shopu. Jo, a když to podržíme, tak tady máme možnost se dokonce podívat, co to dělá. Třeba Touch Skin, tak ten ubírá 50 damage na první útok. Jak to přiřadit? Ale tak tomu Sarkovi dáme XPčka, tomuhle dáme Survival a tomuhle dáme Touch Skin. Tak a jdeme na to. Jdeme bojovat a máme rovnou podporu Raptoru. Ani nevím, jestli se tam objeví přímo v té aréně. Tak. A jdeme na to. A sami vidíte, že se nám to teďka přičetlo. A i jemu se to přičetlo. Všem se nám zvýšily životy. Tak fajn, tohle bude legrace. Takže zasadíme první útok. A... Bude i on točit? Jo, on tentokrát zautočí. Jsme si nám přičetli bod do dalšího zápasu. A budeme to stále farmit. Budeme to stále farmit, mám na to svoji vlastní strategii. A ta strategie funguje takřka v 80% bojů. Jakože ta strategie mě ještě nesklamala. Další úder. A pořád to musíme sypat do těch bokoinů, do dalších zápasů. A dáme útok. Tak vám, že nemá štít? Nemá. Bum! A šel k zemi. Tohle bude snadný.
Ty vole, tohle je dobrá mrška. Tak, dostal další bot navíc. A co bude dělat? Krása, krása, přesně tohoto jsem chtěl. Teďka to na nás vyplejtval. A my teďka můžeme jít plným úderem. Dáme 4, dáme opět 4. Tohle vypneme. Dobře, tak ho asi nevypneme. Dobře, už se mi to přestává líbit. Přestává se mi to líbit, přestává se mi to líbit. Survival. A jo vlastně. Tak sami vidíte, že nás byl jeden životek. To už jsme v agonii, to jsme v agonii, to vlastně jsme jako zmrtví. Dobře. Dáme si tady nějaký kojiny dalšího kola. Dáme být útok. Tohle jsem trošku plýtval, ale je to jedno. Je to jedno. Tak zbývá teďka poslední. Opponent turn. Má adrenalin navíc. A jde nás, tentokrát nás vypne. Tak. A s Tyrannosaurem to teďka ukončíme. Bum. A dáme plný úder. Všech 8 bodů. Nádhera. Přišel k zemi. Jednoduchý, nic extra. A když máme tak ukončený zápas, tak za to právě dostáváme takovýhle odměny. DNAčka, jídlo, coiny nebo i dolary. Dáme continue. Máme možnost jít znova do zápasu. Akorát tentokrát nemůžeme použít stejná zvířata, jako jsme měli předtím. Musíme použít něco jiného. Já doufám, že to zvládneme. Takže tam zase ty, nebo počkej. Ne, ne, zpátky. Já bych rád použil. Ne, počkej. To vám nevychází. No dobrý, to vám vůbec nevychází, tak použijeme tohleto. Bom, bom, bom. Toxin, co ten dělá? Deal 50% attack that enemy team end of turn. Fantastický, takže to si dáme k tomu Alangasaurovi. A co tady? Životy navíc. Alangasaurovi dáme tohleto. A Rexovi můžeme přiřadit damage navíc. Nebo co je tohleto? Dobře, tak Rexovi zvýšíme damage. A jdeme na to? Nemůžu použít? Já mu potřebuji asi... Počkej, co potřebuji? Ambiáž, minimum moc 1. Aha. Takže, počkej, ne. To ode... Ne, kurva! Teďka už můžeme? Nemůžeme, kurva, jak na to? Prosím. Počkej, co se děje? Oučit! Dobře, takže teďka čas reagovat. Jsme zpátky ve hře a máme ten kód 19. A včas se může stát, že nějakýmu vašímu dinosaurovi přepne v palici. A je potřeba ho tedy skrotit. Tak. Round 1 za 4. Pok. Pok, zatím jednoduchá klikačka. Musíme čekat, až se kurzor dostane do toho značeného pole. Perfektní. 5 XPček navíc. XPček DNAček. Pok. A zase, obtížnost těch miniher se zvyšuje podle toho, jakýho dinosaura se snažíte uklidnit. Pokud by to bylo premiér, tak to bude výrazně obtížnější. Ale to já neovlivním, to bych vám musel ukázat někdy později. Dobře. Další body navíc. Když se vám to povede přesně, tak dostanete vyšší odměnu. Dáme collect. A už je všude klid. Už je všechno v klidu. A máme tady dokonce možnost zase vyzvednout odměnu. Celou dobu vyzvedáme jenom odměny. A pozor, něco jsem zapomenul ukázat. My tady nemáme jenom tyhle suchozemské dinosaury, ale máme tady dokonce i vodní dinosaury a dinosaury třeba z doby ledové, z jiných období. Takže když se podíváme třeba na ty vodní dinosaury, tak těch mám docela málo, ale nějaký exponáty bychom mohl ukázat. Jo, máme tady například tyhle ty paryby, jako je Helisoprion, určitě to čtu špatně. Dále tady máme hlavonožce, Bacolites a můžeme mít nějakýho nakrmit, že bychom ukázal krmení? Ok, bohužel mám všechny na maximum, takže krmení vám teďka nemůžu ukázat. Každopádně jdeme zpátky, já jsem řekl 19, zase nějakým dinosaurovým mrdlo. Letec.
Tak fajn. Jdeme zase uklidňovat. Puk, puk, puk. Takhle v těch nízkých levelech je to hrozně jednoduchý, stačí jim dávat pozor. Ale, jak říkám, kdyby to byl premiér, tak to bude výrazně obtížnější a budou tam i nějaký další prvky navíc. Tak, round 3 ze 4. Pok, pok, pok. Zatím jenom klikačka. Nejde tam ani to ježdění kurzoru. Pok, pok, pok. Ne! OK, mist. Tak to jsem pokazil. Dobře, nesmíte být moc brklý. Dobře, kromě vodních dinosaurů tady máme zvířata ještě z další období. Máme tady například tohodle Panochtus. No, Panochtuse. Že mi dal, máme tady Andravsachu. To jsou tak debilní názvy, já to nemůžu číst. Tohle je hodně zajímavý zvíře. Vypadá to jak medvěd, ale přitom jak šavlusbá kočka. To je hodně jediný tvar. Celkově většina těch prehistorických zvířat se mi vůbec nelíbí. Třeba terupták, tak to je jedno z nejohavnějších zvířat, který jsem kdy viděl. Fakt terupták, to je nechutný a nechtěl bych na to narazit. No a každopádně máme tady balíček navíc, takže se otevřeme. Naš DNAčka, peníze, DNA a dostali jsme dokonce nového bíložravce. Tap to collect. Bom, když se budeme tady na ty dinosaury, tak můžeme dát hatch. A můžeme si to zkrátit o 10 minut, každopádně to teďka dělat nebudeme. Tohle jsem si nevšiml, tohle můžeme dokonce evolvnout. Tak jo. Tak se na to podíváme. A jo, máme to volný. Takže za 29 minut se vyleveluje na další level. Tak, tohle ten už je připravený na hybrida. Když dáme hybrida, tak bychom potřebovali na maximální level ještě Sarkosuchuse. Toho máme hned vedle, metlo. Jo, tady Sarkosuchus. Sarkosuchus. Ty vole, toto je dobrá ještěrka. Každopádně, ten je teprve na začátku, kdybychom chtěli evolvnout, tak bychom museli utratit 3000 denáček. A máme na to! Takže si to aktivujeme, dáme si druhou pozici v inkubátoru a počkáme, jestli se nevylíne. Jo, toto jsem nechtěl. Jo, dobře. Klikám úplně náhodně. Nicméně, tady jak máme tuhleto pyramidu, tak když na ní klikneme, tak tady máme možnost si prohlédnout úplně všechny dinosaury, který mám momentálně ve výbězích. Pro a potom máme nějaký ty tokeny k těm raptorům a když jdeme úplně doprava, tak tady máme dokonce i nějaké kolektorky, že prostě když nazbíráte ty konkrétní dinosaury z různých kategorií, tak postupně se vám nahoře zvyšuje tohleto a odemkneme tohleto a to potom dělá tohleto, že si to všechno vyzvednete. Doufám, že se kápeme. Dobře, zkusíme ještě PvPčko. Zkusíme se podívat ještě na další hráče a máme tady možnost právě i těch mořských dinosaurů a těch dinosaurů z minulosti. Vezmeme samozřejmě to nejsilnější, dáme start za $5 a hodí to proti nám tedy jiného hráče. Stále se to načítá a máme to připravený a jdeme do boje. Tak se ukaž, kamaráde. Ukaž, co dovedeš. Mimochodem, z tohoto zápase tedy teďka začíná on a co udělá? Zasazuje nám první útok. To je dobře, mám to. Každopádně tohoto trošku podstrhává tu moji strategii. Protože já když začínám, tak já právě toho prvního dinosaura využiju k tomu, abych si získal co nejvíce XPček do dalšího kola. A potom se vyřádím, potom prostě ty další dva dinosaury použiju k tomu, abych je sejmul. Tak, nezautočil, takže si to pořád budu zvyšovat. A jsem zvědavý, co udělá. Bob ideální by použil všechny 4 coiny. Je dobrý také sledovat ty body. Pokud použije třeba 3 útoky ze 4, tak je jasný, že ten čtvrtý útok mohl dát buď to dalších ISPček, dalšího kola, anebo na obranu? Ty vole. Tak co teď? Útok nebo obrana? Já nevím, co udělá. Dáme útok. Brzda. Chtěl jsem říct pizda, ale místo toho jsem řekl brzda. No to je no. Tak fajn, hele, klidně mi je vyřiď. Klidně tohle dinosaura vyřiď. Dinosaura, je to prostě nějaký jelen. A jo, já jsem teďka koukal do kamery a nesledoval jsem, kolik tam má těch bodů. Dobře. Tak, další 4. 4 útoky. A
Ať dolů! Paráda, paráda, paráda! Vole, co je zase tohleto za medojeda? Pět útoků? Ale teďka ten hráč neví, co mám. Neví, jestli jsem si dal ty coiny do dalšího levelu, anebo jestli jsem to dal do obrany. Nevypne mě? Kurva, on mě vypnul! OK, tak to je blbý, to je blbý, to je blbý, ale ten by to mohl zvládnout. Tak se ukáž, ty dědo. Kurva! Dobře, to jsem trošku posral, já jsem chtěl 4 a 4. Ale to je na to, to bychom ještě mohli vyhrát. Tohle už vypneme. Tak jo, zkus na mě zautočit. No pojď, na co čekáš? Na čím přemýšlíš? No kde máš profilce tak nádhernýho pejska, když jsi sladký, bude skoro škoda tě sejmout. Au, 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 tak co mám teďka dělat, co mám teďka dělat? Co mám teďka dělat, tohle je špatný. Plným útokem a nezabijeme, takže, víte mi co? Já jsem ty koiny do dalšího zápasu a uvidíme, jestli teďka zaútočí. Říkám, on vůbec neví, co jsem teďka udělala. Jsem mrtvej, tohle mi nevyšlo! Já to přežil! Tak tohle je dobrý tank! Tak to jsem nečekal, tohle jsem fakt nečekal, že to přežiju! Nice! OK, já už jsem byl smířený se smrtí. Každopádně, když vyhrajete tady zápasy, tak si můžete dát tačku. A uvidíme, co z toho vypadne. 40 těch jurských svět coinů. Tak založíme. Získali jste loyalty points. To se nám uloží. A, ne. Můžeme dát znovu tačku tady za video, ale to dělat nechci. Tak jo. Dali jsme se tady suchozemský zápas, teďka by to chtělo přesunout se pod vodu. Tak jdeme na to. Co si zvolíme? Zase si zvolíme asi to nejsilnější. Jdeme play. A uvidíme, co nám to hodí za protivníky. Vybírá to už docela dlouho. Oh, máme tam dvě loděnky. Nemělo být zase takový problém, taková malinká loděnka, to nic ne... Nebo já nevím, jak level... Já už držím bubu, z té hraju na nějakého frajera, že prostě ho, tohle bude easy, ale přitom nic nevím. Tak fajn. Coiny do dalšího kola. A uvidíme, co bude dělat tohle ten. Každopádně doufám, že se jim líbí moje profilovka. Do autoky. Ale nesejmulo nás to. Skvělý. Každopádně já si to přidám tedy do dalšího kola. Co on? Teďka už určitě znervoznil. Jasně, dá jenom jeden útok. Ale to mě nevypne, nevadí. Já si to přijám dál. A... do něj. Dáme útok. Prostě není ani čekat. Oh shit, dobře, tomu moc neubralo. Teďka do mě zautočí. Klidně ať mě vypne. Mimochodem kameru bych se mohl točit trošku na sebe, dobrý. No taky to už nesejme. Tak, nevadí. Tak jo, jdeme do něj. 4 dalšího kola. A 4 útoky. Fantastický, jde dole. Tak, teďka je čas na tyhle ty hlavonožce. Co budeš dělat? No, já jsem taky hezky sedl na zem. Au, to mě asi vypne, to mě asi vypne. Jo, vypnul mě. Toto se mi přestává líbit. Pojď. Dobře, tak ten zápas nevyhraju, toto nevyhraju. Tohle není dobrý, ale máme tam 4.
Ježiš, že jsem to udělal. Každopádně použil všechny čtyři, takže použiju dva. A dva. Tebe tady vypnu. Dobře. Mám tam dva obranný koně navíc, tak... Snad to ustojíme. Prosím, zaútoč na mě, zaútoč na mě! Plným kalibrem, pojď do mě, pojď do mě! Vypni mě, dej si mě k večeři. Oh shit, oh shit, oh shit, dobře, tak teďka se trošičku bojím. Teďka už se začal malinko bát. Tak co tam dál, koiny navíc, nebo... Pojďme to takhle, nebudeme útočit. A jsem rád, že jsem to neudělal, protože bych ho nevypnul. Co uděláš teď? A tohle si udělal chybu, to si udělal chybu. Plným kalibrem do tebe. A jdeš do polívky. Takže zase výhra. Ok, kouk to vypadalo, že to nedám, ale povedlo se. Nice, tak to máme tři vyhrané zápasy. A udělej si ještě jedno kolečko. Pořádně se proplav. A máme tady zase točku, tak si to projdeme. A dostaneme jídlo. Dostali jsme doslova jedno z těch nejhorších věcí, která tady může být. Fantasticky, tohle je fakt na hovno. Co tady máme dál? Máme tady ještě ten boss event. Takže bychom dali ten. Dáme tady ten. Máme tady bosse. Tak dáme start. A uvidíme, to bude fungovat. Myslím, že jsem tohle už zkoušel, ale nikdy jsem se nějak extra nenaučil tu mechaniku. Počkej, co to vidím nalevo? OK. Tak jo. Asi dáme plný útok rovnou. Vypneme ho. A jak sami můžete vidět, tak proti nám teďka stojí 30 dinosaurů. 30 dinosaurů proti nám stojí. Sice nízké levely, ale jakože jich 30, tak to bude docela masakr. Tak jo. Útok a obrana. Sakra, přišel to. Tak fajn, stav mi tak velkou ránu. Jo, kam to pozadí je hodně hezký. Bom, obránili jsme se. Tak to bude stačit. Bom. To bude na docela dlouho, protože 30 dinosaurů to je fakt hodně. Tak jo, mám další body navíc. Jdeme do něj. Sakra. A už je, tak tohle není dobrý. Teďka jsem mi dal plnou ránu. Nebyla to plná rána, ale... Ty vole. Kurva! No to zase ustálo. Dobře, co budeš mít teď? Ale to taky ustálo. Já nikam nevede, prostě dělám plný útok a jestli kam chceš. Tak, tohle už půjde. Bom. A nalevo se nám mimochodem sčítá jeden bar a já nevím úplně, co se stane potom. Když se nám zvýší level. Tak, parada, útok jsme ustáli. A jdeme do něj. Bom, další na zemi. Přijel se nám další bod. Ty vole, to je tak strašně roztomilej. Ty vole, jak se jmenuje to zvíře? Gekon? Jo, asi Gekon. Já fajn, ale mám takový pocit, že toto přestáváme dávat. Dobře. Tak to ustál. A dva štíty vyšly z ní več. Tak jo, dáme prostě plný útok. Nepneme ho. Přijde nám další bod. A máme level 2? Aha, takže se nám takhle postupně zvyšují levely.
Dobře, dobře. A proč tam nejsi svý životy? Au. Tak tohle bolelo. Jo. Takže na zemi. Pokud se dostanu aspoň na tu 20, budu spokojený. A na tohle tu stojíme. A co on teď? Jo! Paráda, paráda, padají jeden za druhým. Jak mouchy. Opponent, ten nám zasadí její pěknou ránu. Ne, nezasadil. Dobře, ale teďka nevím, co má. Tak zase. 3 versus 1. A on to ustál. A má dvě navíc. Au. Ty jo, hlavou mě praštil. Ty jo, kdyby mě praštil, tak mám pocit, že by si ublížil víc, než že by ublížil mě. Tak. Pryč zemi. Další bodík navíc. Ta pejara, taky nádherný dinodravec. Dinodravec. Bum. A co tady teďka máme dělat? Zase mi plný útok. A pojďme na level 3. Jako dalšího máme Spinosaura. Je větší než my? Pochopitelně je větší než my. Au, ty vole, tohoto neustojíme. Nemáme šanci prostě sejmout všech 20 dinosaurů. Pane Jesky, já pochybuji, že se dostaneme na level 4. Tohle mě vyřídí. Ten mě vyřídí, určitě. Tak ne. Bude to stačit? Bude to stačit. Tak dobrý, že je sejmete na ránu. Aspoň, že tak. No říkám, jich 20. To prostě, no 30. Teďka už je jich 20. Rimnorhin, chus, au, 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 au. Defeat. Už tak pokud bylo, že znova postaví. Ty vole, jak máme vyprout všechny ty dinosaury, to nejde. A každopádně máme tady točku, tak co dostaneme? Máme tady ještě tohleto. Shake the Earth. Tak dáme fight, dáme battle. A co taky umístíme? Jo, my tady máme oponenta, dobrý. Takže si dáme dinosaury, kteří nám zbyli. Proč nemůžu vzít Rexe? Proč nemůžu vzít? Jo, můžu vzít. Můžu vzít. Nevím, proč mi nešlo. Tak jo, máme tady dokonce oponenta. Takže tohle je zase takový mulťák, ale... Co? Jo, dobrý, tady jsem se trošku... Tady jsem psal jako, že se vypol nahrávání a pořád to jede. Dobře, takže tohle je zase mulťák, akorát, že tady dostáváme zase trošičku jiné odměny. O, takovej drobeček, taková jenoutka. Ale není nějak slabý. Není nějak slabý? Počkej, co jsem to udělal za píčovinu? Co jsem to udělal za píčovinu? Nebo... Takhle to fakt je? To je úplně jenom, že jsem si bral ty nejvyšší dinosaury, který mám. Koně, teď se to proti mně hodilo, to je začátečník. To je tak neférový. Co mám teďka dělat? Víte vy co? Víte vy co? Já... Ale já mu nemůžu dát výhru. Já mu nemůžu dát výhru. Nebo jako můžu, ale to mi nebude vycházet. Sejme mě? Uvidíme. Heleď, nech si přičítávat ty XPčka a... Prostě pojď do mě. Vole. Ale neměl bych ji prostě rovnou vypnout, já tady prostě jenom natahuju ten čas. Hele, klidně pojď do mě vší silou. Ach jo, to je jedno, prostě ho vypnu. Já ji prostě vypnu.
No je to ostuda, z tohohle teda nebudu mít radost z výhry. Chudá holka, proč mi to hodilo? Tak, pojď do mě. Dobře, klidně mi vypni jedno, klidně mi jedno vypni. Ale já to asi ukončím, tohoto nemá cenu. To nemá cenu prostě. Vypni mi tady aspoň jednoho mi můžeš vypnout. Pojď, pojď do mě, vypni mě. No? Mě nevypne ani to jednoho, ale já prostě teďka to musím spát buď to do těch coinů, nebo do těch, do té obrany, já nemůžu. Ne, ale já to ukončím, protože, nebo, ne, swipe? Já už nemůžu swipenout. Dobře, já už nemůžu swipenout. Tak, to je konec. Proč? Gratulujeme. K čemu mi gratulujete? Ale tím je vysoko na 97. místo. OK. Brave Heal Unlock. Takže si dám ještě ten heal. Možná tentokrát dostaneme něco dobrýho, třeba nějaký balíček. Já už jsem tak kašlu. Ty vole, co tohle to mělo být? Co tohle to mělo být? Proč mi to hodilo proti... Já nevím, ale toto fakt nebyla férová hra. Ha! A haleme se! Inkubátor je hotov. Takže dáme collect a máme tady Argentinosaura. A dáme pl... Jo, to je úplně nový dinosaurus. Ne, není novej. Já jsem ho hodil sem. Dáme tady level up. Já okoznit ze stromečku, chutnatě lístí. Můžeme dát evolve, ale to je na $100, protože to máme obsazený. To je no. Hele, já si myslím, že na ukázku to mohlo stačit. Hra je zdarma ke stažení, takže si ji klidně nainstalujte a prozkoumejte ji sami. Je to opravdu hodně rozmanitá hra, je tady hodně dinosaurů, jsou tady různé herní módy a jo, máte tady i vedlejší mise. Co se týče hodnocení, tak to budu hodnotit asi z dlouhodobého hlediska, prostě hraju to už 3 roky a dal bych tomu 7 bodů z 10. 7 bodů z 10 adekvátních, prostě... Jsou tady nějaké věci, které se moc nelíbí, jako byl například ten zápas a nebo to neustále otravování mikrotransakcemi. Plaťte si premium, plaťte si battle pass, plaťte si tohle, máte nový slevy. Je tady toho jako dost, co mi vadí. Ale ve výsledku hra funguje dobře. Nicméně, ukážu vám ještě ten sousední ostrov. Tak, toto je můj sousední ostrov. Doslova nic tady nemohl. Pokud by vám došel úložný prostor, tak tady máte potom prostě ještě druhý ostrov, kam to můžete skladovat. Takže byste to mohli udělat tak, že třeba sem si dáte bíložravce, tam masožravce, aby byly oddělení a tak. Dobře, takže pro dnešek to všechno, pokud se vám video líbilo, zanechte like, přijde komentář. Pokud byste chtěli další takovýhle videa, určitě napište a příště let's play. Čau.